komunismu obzvlášť to znělo dojemně. Ano, ano. V komunismu leco si znělo dojemně. Protože s kloboukem v ruce jsme čekali, jako kam se tak budeme moc vydat. Jednou. Ano, ano, ano. No. Ale tak to dobře dopadlo. A druhá pravda je, že ono dneska bohužel to není taková moda, ono to snad přijde. Protože já, když byl malý, tak si pamatuju, že chlapi nosili klobouky a zdravili. Ano, ano, ano. To vy umíte, ano. A moje maminka za první republiky taky nosila klobouky a dokonce věčné bylo kadeřnictví, ale kloboučnictví a to měla nějaká moje teta. A tam prý bylo veliký zrcadlo a když ta maminka s malinkým Honzíkem si šla koupit klobouk, tak to mi nedávno jedna paní říkala, že Přeučko, vy jste stál před tím zrcadlem a dělal jste na sebe různý obličeje. Já říkám, jo? No tak asi jo, no tak tam někde už byly ty začátky mé herecké profese. No nebo jste byl poprvé u zrcadla, tak vás šokovalo, ano, že co ano, to tam odráží. Jak jsem vypadal? Ne, ale já pamatuju, že ten chlap to nazve, ten klobouk, a byla s takovou mírnou úklonou. Ano. Ten pozdrav standardní mužský byl. Ano, ano, byl vždycky, vždycky, vždycky. Umíte to? Ano. No je jak jinak. No ne, ale vy máte takovej světácký pozdrav, ale on byl takovej jako takovej stažený no, trošku. Klobouky musíte pracovat úplně různě. A jestli pak víte, kolik jich mám? Kolik jich máte? No, no tak hádejte, co myslíte? Já myslím, že jich máte 80. Jste velice blízko a příští rok jich budu mít 85. Je? Protože bude takové nějaké kulaté výročí Přeučky a vyjde i Přeučka bude mít kulaté krásné výročí. A vyjde i knížka 10 klobouků Jana Přeučila. A každá kapitola, každý klobouk je o mém životě. A no ne, ale tak vy máte nějaký koncept, že si ho kupujete každý rok jeden minimálně. A nebo i dostávám, jo? Nebo... Jo? Ano, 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 ano. No dobře, a kdyby vám někdo chtěl dát klobouk, tak to není jen tak, ne? No samozřejmě, no tak to se musí. Jste vybíravej a to vám dává partnerka třeba? No taky, ta se mnou vybírá klobouky. A jak vy máte velkou hlavu? 58. 58. Ano, ano. Hmm. Proč se ptáte? Já mám větší. Ne, že bych si vaše starší klobouky vzal. Aha, aha, aha. Tak se můžeme dohodnout, ano. Aby to bylo tvůrčí, příjemný, milý. No a jak to děláte? Třeba doma. Já vím, že jezdíte s představením. Ano, máme divadlo Evy Hruškové. Ale doma, mě to zajímá doma. Ano, doma. Třeba stane se někdy, já nevím, že dojde něco, já nevím, není třeba něco k jídlu nebo k pití, nebo nějaká drobnůstka taková, jako chybka. No, nedopatření. Ale tak, tak si říkám, Evinko, o nic nejde, no tak se chybka odstraní. Vy řeknete rovnou, jo, Evinko, o nic nejde, ne, ale... Ne, ne, v pořádku, jo. Jo, tady nic, Evinko, ale... není, ale tak nevadí, bude. Přijde den, kdy tady zase bude. Nebo vy uděláte nějakou chybku třeba. No jo, jistě, no samozřejmě. Nebo vy, jako... My třeba z poslední době držíme takovou, neříkám dietu, ale takový jídelní režim. Mm-hmm. A protože abychom něco schodili, abychom byli štíhlí, mladí a krásní. Ano, což se vám daří. No vám taky, samozřejmě. No, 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 nejde to tak dobře. Ale jo, jo, jo. Ale trošku vyžral, no. Musím, já se vám, já, než to dopovím, musím se vám k něčemu přiznat. Já, když mě volali z této sympatické televizní stanice, abych přišel k Honzovi, tak jsem byl nesmírně šťastný. Protože je to 7 let, ano, kdy jsem tady byl. A po těch 7 letech, když skončilo show Jana Krause, tak jsem dostal krásnou loutku. Ano, dneska jo. Dostanete další. Jo. A tu loutku mám takhle zavěšenou ve své pracovně a ráno, když tam přicházím, tak se ukloním a ta loutka na mě takhle zamává. Čili my jsme v každodenním kontaktu. Ne, tak vy už, to už je úplný nebeský safari, jak vy žijete. Ráno, ahoj Honzíku. Ano, ano. Dneska chybka, nic v ledničce není, ale jistě zítra bude, že Žulko? No a abych dopověděl, tak Evinka dělá krásný jogurty. Dámy, vřele doporučuji. Jogurt, trošku banánu, malinko oříšků promíchat. Je to fantastické, znamenité a nastartuje vám to den. Ne, to o tom nepochybuju, ale ne to vůbec. A jak jste to řekl, já bych si ho hned dal. No, tak řekněte Ivance. Dal bych za něj 2 Honzíky, ale no a Ivanka je teď na cestách, ona něco točí, tak mm-hmm. Není ani doma, takže jako pokud jde o jogurty, tak máme přestávečku takovou.
ale jistě se to spraví, ano, ale mě zajímá, tak jste někdy mrzutej, třeba trošku aspoň. Ale někdy no, to patří k životu, jo. Ale snažím se dívat na svět optimisticky. No dobře, ale když jste doma, tak ano. Jste někdy trošku. Ale vy furt ze mě chcete dostat něco, Čemučko, pohádá jste se? Ne, v životě jsme se nepohádali. Ne, vůbec. My si umíme všecko vždycky vysvětlit, s úsměvem si říct a všecko v pohodě prožít. A tak to je až divný, ne? A proč jako? A třeba jedete autem spolu. Ano. A je jedno, kdo řídí. Ano. A pořád jedeš nádherně, Broučku. Ano. A pozor, tady toho nepřijď a jej dál. Jo. Ne, ale tak člověk si říká, tak je lidský, že občas se to trošku zadrhne, nebo stane se chybka, proto jsem zmiňoval to ráno. Ano. Třeba někdy nevím, co s oblečením, to není váš případ. Ano. Vy si to organizujete ale sám? Já si to organizuji sám, ale Evinka to doplňuje. Doplňuje? To je ohromný. Ona říká Jeníčku, ona mi říká Jeníčku. Prosím vás, to je úplná vata všechno. Říká Jeníčku, ten kapesníček by měl být jiný. Já říkám, dobře. A nedávno se stalo, šli jsme spolu, už nevím přesně kam, a vyšli jsme u nás na Vinohradech před dům a říkala Jeníčku, ten klobouk se k tomu nehodí. Prosím ten by měl mít jinou barvu. Já říkám, Evinko, čili musím nahoru vítajem. Ano. A šel jsem, aby to ladilo, protože všecko musí ladit. A na to je Evinka geniální, že toto také dává dohromady. A abych nejenom já, ale i ona, abychom jako ladili. Abyste tvořili celek jako ano, dvojici. Ano. No dobře, ale stejně, tak spolu vystupujete, že? Ano. A stane se třeba někdy, že řeknete, Evinko, tam se mi nezdálo dobrý, jak si řekla, nebo někdy, že by ale řeknete, jo, no tak to si samozřejmě řekneme, ale všecko je to v pohodě, s úsměvem, v dobré náladě a s humorem. A humor je nesmírně důležitý. Ne, to o tom nepochybuju, no, ale to vy víte, to vy víte. Ne, ale znáte tu krásnou myšlenku, Honzo? Humor je kartáč, který smazává všechny stopy a pavučiny ze srdce. Ne, to je krásný. Ano. Si řeknete, parketa, tak vy to umíte. Ano. A ještě si takhle občas řeknete něco hezkého. Ano. A snažíme se to opravdu užívat. A to doporučuji, přátelé, každému. Užívat si každé chvilky. Víte, jak říká Ota Pavel? Krásnou myšlenku. Důležité je prožívat každý okamžik naplno. A neuvažovat o tom, že někdy v budoucnu přijde to pravé, protože to pravé možná prožíváme právě teď. Jsme u Honzy a prožíváme právě teď krásný, příjemný večer s Honzíkem. Ne, ale já si umím představit, a tohle si uděláte i doma v pokoji třeba? Ano, taky to je různý. Jo, ano. Že řeknete najednou, Evinko, ano. Toto je večer, kdy pijeme víno. Ano. A je to víno našeho života? Já? Ano, i tak to může být, samozřejmě. A Evinka na to nějak reaguje? Ano, Evinka se usměje a říká, je to tak. Je to tak? No to je štěstí. No takže to bylo neuvěřitelný štěstí. To je neuvěřitelný. Na stejném patře? Ano, a má stejný prostě takový v sobě prvky, jako měla Štěpánka. Ona, představte si, Honzo, to je neuvěřitelný. Ona fantasticky mluví francouzsky, německy, anglicky. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Já, tohle není moje parketa. Ano. A my jsme přijeli, děláme si čas od času radosti, přijeli jsme do Barcelony. Vy si ještě děláte radost? Ano. Přijeli když jsme do Barcelony. V tom štěstí to vám nestačí, vy si ještě ano, přijeli dáte jsme bonus. Přijeli jsme do Barcelony, přijdeme do hotelu a Evinka mluví španělsky. Prosím já vás. Já říkám, Evi, ty jsi se učila španělsky? Ne, to musíš mít základy latiny. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Já vím, když já jsem dělal ten slavný monolog těch básnicích o té v latině, tak jsem se to měsíc a půl denně učil, abych to dostal jako do podtextu, do krve a tak dále. A v tomhle ona je geniální prostě. Tak bohužel tu vaši rodinnou idylku musíme opustit, i když to považuji za neprostudovaný pořád. Ale práce máte dost. Jo, zaplať vám, no. V kondici jste výborný, to je ano. Vidět. Takže jenom kvetete, pane Přeučile. Ano,
Musíme proto stále něco dělat a užívat si každé chvíle. A učíte ještě? Já jezdím na divadelní fakultu v Banské Bystrici. No, to jsem koukal, do Banské Bystrice. Tam je, no to je 20 let, co mě oslovil Joža Adamovič a Božidara Turzonovová, že je založili na Slovensku Akademii umění divadelní fakultu. Aha. A jestli bych tam nepřijel a tak dále, a já jsem to, Jože za mnou přijel do Prahy, do Karlína, kde já jsem tenkrát hostoval, já jsem říkal, Jožo, hele, my se známe z filmu, já bych potřeboval někoho a tak dále. Tak já jsem tam jel, přijel jsem do Banské Bystrice, tam bylo 6 bab a 6 chalánů s harmonikou, odvezli mě do hotelu Lux na raňajky a pak mě předved před takový ročník sympatický a tam se to začalo. A já to slovenské herectví velice obdivuju, pro tu takovou dravost, pro tu zdravou expresi, pro tu sitost a mě to velice oslovuje. Vy tam od té doby takhle jezdíte? Já tam jezdívám tak jednou za 14 dní, mám asistenta svýho, který to celý dává dohromady, Ríša Sany, teda sympatický chlapík ze Zvolena, herec taky a pedagog herecký. No a ta divadelní fakulta je velice zajímavá, protože je tam i hudební fakulta. Aha. A to bude zajímat tady kolegy, protože jsou dvě katedry v Evropě, kde se přednáší cymbál. A to je Banská Bystrica a Budapešť. To je zajímavé. Opravdu? Ano. A jezdila tam Olina Sommerová, Dušan Klein, když a tak dále, takže je to... Ale on je to i kus cesty do té Bystrice. Já toho času využiju, čtu si, opakuju si texty, připravuju se na vystoupení show Jana Krause, aby jsme krásně pohovořili a tak dále. A opět idylka. Optimismus je velice důležitý. A my vás sem budeme muset brát častěji jako takový druh antibiotika. Jsou muzikanti a jsou skladatelé a tak dále v rámci hudby, ale pak to, co souviselo s prací s médií a podobně, tak to jste absolvovala jako jedna z mála, bych řekl. A asi to nebylo snadný, protože jaksi Karel Gott byl takový fenomén i pro média, že to muselo být zvláštní. Vy jste tam přišla sice s nějakou zkušeností a praxí, že jo? Vy jste předtím pracovala jako novinářka i PR jste dělala. Jste dělala u nějaký státní instituce PR? Ano, já jsem dělala tiskovou mluvčí na ministerstvu zdravotnictví. Tiskovou mluvčí na ministerstvu zdravotnictví? V roce 2004, ano. A tam jste přišla pak ke Karlu Gottovi. Ne, pak jsem se různě pohybovala ve světě médií právě médií, jako v PR a v novinařině a podobně. A vlastně, jak jste říkal o tom, že jsem jedna z mála, tak v podstatě jako jediná tisková mluvčí, protože Karel Gott vlastně nikdy tiskového mluvčího neměl. Byť měl vždycky kolem sebe velký tým profesionálů a vždy mi dával za příklad třeba jeho začátky v Polydoru v Německu, kde měl kolem sebe právě ten tým lidí, kteří se starali o komunikaci. Ale tady u nás jsem byla jediná a jediná zůstanu jako tisková mluvčí Karla Gotta. Ale myslím si, že on měl velký talent, nebo to byl takový můj dojem, na ten odhad, jak s médií pracovat i sám. On byl neskutečný mediální strateg. On přesně věděl a vycítil, jak na určité otázky reagovat, jak z novináři vycházet. A Karel Gott nikdy neodpovídal no comment. On vždycky věděl, že je důležité odpovědět a správně odpovědět. Já myslím si, že na to měl talent a takovou vědost. A navíc on zasáhl přes 3 generace, od dětí až po babičky a tak dále, což je otázka, jestli se někomu vůbec podaří zasáhnout tak široké spektrum posluchu. A vy jste předtím poslouchala Karla Gotta? Jako malé dítě. Jo. U nás doma hrál, jak jsme mu říkali, Kája pořád. Takže já jsem přesně ta generace, kdy maminka, babička, tetičky, všichni milovali Káju. Ale přenáší se to vlastně, protože můj syn vlastně taky, jak byl součástí té rodiny, kde se to zpívá, hraje. A s holčičkama jsou kamarádi dodnes, tak vlastně toho Karla taky vnímal vlastně od dětství, jako kdyby k nám patřil. A já si pamatuju nějakou historku, kdy Adámek měl, nevím, 2-3 roky a my jsme se koukali doma na YouTube a hrál tam Michael Jackson, zpíval. Ano. A Adámek říkal, no a kdo to je ten Michael Jackson? A já říkám, no Adámku, to je král pódií. A říkám, no to není pravda, králem pódií je strejda Kája přece. Takže už ty děti vlastně ho od útlého věku vnímali a myslím si, že vnímají stále. Ne, to určitě je pravda, že to je dar, který se taky nemůže tak často objevovat. To,
to patří k tomu oboru. Ale když pozorujete nějakým dalekohledem a zrovna vám tam přiletí taková ta sada těch satelitů, tak vám to zničí pozorování. A no. To je fakt problém, protože když pozorujete velkým dalekohledem, to není jako jen tak, že si můžete kdykoliv s ním pozorovat. Vy tam máte pozorovací čas a ten je určený třeba na 2 dny. A vy tam přijdete do toho Chile, na La Silla observatoř. To jsem viděl o tom dokument takový. No, přesně. A máte jenom 2 dny na to a teď vám tam přiletí přes tu oblast, co měříte, prostě satelity, zničená pozorování, vyhozené peníze. No to je hrozný. Zkusím. Že vypadne elektřina? A jak to víte, že vypadne elektřina? No, pokud máte nějakou silnou sluneční erupci a dokonce dojde k tomu výronu koronální hmoty, což znamená, že přímo ze slunce se urve kus látky. Se dějou takovýhle věci? Že se mi o tom neřeklo vůbec. Se urve kus látky ze slunce? No, ano. A jak často? Tak záleží právě na té aktivitě slunce. Pokud je právě aktivní, jako hodně za těch 5 let teď, přibližně, tak to může k tomu docházet skoro každý den. Tak to se na něj podívám, jestli je potrhaný nějaký nebo co? Můžete se podívat právě na ten náš portál například, ale problém je ten, nebo problém, naštěstí ten kus toho plazmatu nevždycky míří planetě Zemi. Aha. A ne vždycky to magnetické pole toho kusu plazmatu a vždycky nějakým způsobem může ovlivnit tu naši magnetosféru, ten štít kolem naší planety Země. Takže ne vždycky dojde k výpadku elektrického porodu, to rozhodně ne, ale může se to tak ovlivnit? Stát. Jak třeba v roce 1989, myslím v Kanadě, došlo k ohromnému výpadku elektrického proudu a nějakých 6 milionů lidí bylo bez elektřiny, ale na hrozně dlouhou dobu i nemocnice. A na jak dlouhou dobu asi? To bylo v rámci několik dnů. Jo. A ještě navíc to byla zima, takže to byla opravdu krizová situace. A to dneska už se to dá trošku odhadovat dopředu, když se taková... A právě ten výron koronální hmoty, ono to chvilku trvá, než ten kus plazmatu k nám doletí. Jí. Takže se to dá předpovědět. To je prostě blbost. Čil. Blbost. No, tak... Ale ono teďko nám to přibývá, že jo, tak máme přelíhnutí lidí, že Země je placatá, že jo, takže to už není science fiction, to už je jaksi realita. A tady v tom science fiction, tak možná vymešit, co je napadne, protože tam ta korekce žádná není, to je fantazie, tak si fantazírujou na základě vlastně toho, co viděli v těch filmech předtím, že jo, tak je to takový, a já si vždycky říkám, že možná by se o tom mělo trošku mluvit, co tam je úplně nesmyslný, nebo... Já s váma souhlasím. Tam jsou zvuky různý a takovýhle a vždycky si říkám, jak jste na to přišli, že tam bude takovýhle zvuk třeba. No, zrovna ten zvuk by se ve vesmíru vůbec nešířil. Jako respektive, ano, ta vlna putuje tím prostorem, protože tam nějaká mezihvězdná látka je, ale naše ucho by to vůbec nezaregistrovalo, protože to by byl jeden chudák elektron nebo proton, co by teda došel do toho vašeho bubínku a ten by nerozkmital, takže... Aha, no a co říkáte tomu plánovanému odletu na Mars? Tak uvidíme, jako oni jsou takový jako pozitivní, jako, že tam poletí, protože my právě se zabýváme tím kosmickým počasím a to prostředí pro ten let na Mars je jako příšerné. Tam je no, tak počkejte, nejdřív si řekneme, jak dlouho se tam letí? Tak to... Plus, minus. To řekněme pár asi dní. No to ne, to bude dlouho. A možná díl, já nevím, přiznám. Já bych se s tou dopravou nezaobírat. Ne. No. Ne, já totiž, tam se poletí podle mě dlouho, takže jde o to, aby člověk odletěl vůbec včas, aby tam doletěl, že jo? No, aby tam doletěl, ale on se vždycky počítá s tím, aby ten Mars byl k té Zemi blízko, protože jak putuje okolo. Fáze 2 je blízko. Ano. No ale i tak nějaký poznatky o tom Marsu jsou. A vždycky, když vidím ty fotky, tam ty neutěšený takový krajiny a představa, že tam někde budu mít stan a budu si říkat konečně tady. No vy byste ten stan právě neměl, vy byste musel být pod zemí. Já bych musel být pod zemí? Mm-hmm. Jako já nebo všichni? Všichni. To nejen vy. Jsem celé. To není na vás. Jsi Kraus, tak pod zem. Ne. To je právě tím, že Mars nemá magnetické pole, tak jak má naše Země. A to magnetické pole vás stíní od toho nebezpečného záření. Záření. A právě tam to magnetické pole není úplně slabou linkaté, takže ideální by bylo být pod tou Zemí. Nebo v nějaké a nebo ven ve skafandru vždycky. No a to je docela těžké, no. Jako být jenom v tom skafandru. Člověk musí dělat nějaké experimenty, ono to je opravdu... No jako tam nebudou dělat experimenty. Tak oni tam přijedou žít, tam budou sedět u táboráku a hrát na kytaru.
Dianu si dá. No ne, tak oni tam přijedou žít, oni tam nepřijedou jako vědci, že? Oni se tam chystají, že tam budou bydlet. No, tak hodně štěstím přeju. No, ale to já si taky vždycky říkám, vy se tváříte, že to je ohromný, zatím to tam nevypadá, ty fotky, to je takový bezútěšný. No já se tak netvářím, jako já se vždycky zase kroutím tou hlavou, jak to slyším, že někdo se tam chystá. Ale a pak je další věc, že vlastně to stejně nikdo neví, co pak bude, to jsou takovýhle krátký jenom... No. Zkušenosti s těma přístrojema, který něco nafotí, ale reálnou zkušenost nikdo nemá. Nemá. Mhm. No a vy teda, vy jste pořád v Belgii a jezdíte sem taky do Česka? Jezdím za rodinou, právě kterou tady mám a srdečně zdravím. Ale bohužel není to tak často, jak bych si přála. No tak to nejde, když jste tam v královský, belgický aeronomii. Ano, ano. Ten čas hlavně na to není a dovolena. Není tak moc. To je dovolené. Ale teď díky té koronakrizi máme povolené pracovat z domu, jo. Takže mně se daří vlastně tady přijet na delší dobu a pracovat odtud. Takže... A že děláte něco u počítače, jo? Ano, jo, já vlastně teď už neměřím, už nejsem u těch dalekohledů, ale my teď přijímáme právě ta data a snažíme se je zprostředkovávat. No a dobře, a třeba ty vaše data nějaký vliv na to normální počasí mají taky? No, nemají. Ono se kdysi myslelo, že mají, ale nemají. Nemají. Ne, takže normální počasí to neovlivní. Na to se opravdu dává denně těm letištím ta zpráva? No, dává, ale my si myslíme, že to vůbec těm pilotům neříkají. No. Ale víte, co... se podívá a řekne, ježišma, schovej to. No, ale to... Jako zatím strašné úsilí a práce celého konsorcia, ale ty letecké linky se můžou rozhodnout vůbec těm pilotům neříct, že možná dostanou dávku, která by jim vlastně donutila už nelítat na celý rok. Jo, takhle, že by během letu dostal takovou dávku, že už by... Neměli lítat. Neměl, no to jim nemůžete sdělovat. No právě, protože... Jo. Je to, a mě to taky hrozí třeba, když vylezu na slunce, že dostanu takhle dávku. Na slunce? No takhle v létě, když vylezu. Ne, jakože polezu nahoru. Ne, že vylezu před barák na slunce, když je léto, tak oni pořád říkají, jak to taky je nebezpečný, že jo? Tak tu radiační dávku jakoby těch částic nedostanete, protože ty částice jsou zabrzděné naší atmosférou. Jenom kdybyste byl v těch polárních oblastech, aha, tak tam jdou právě ty siločáry magnetického pole. A tam lítají ale letadla tou polární oblast. Právě, protože to je kratší. No tak to budu brát jiný linky, nepolární linky. Tak. Základ je nepolární linky. Ale vždycky si dávajte pozor na to ultrafialové záření, když půjdete na sluníčko, to pořád je. No ty natírání a tohleto. Ano. No, ale... Tak to je zajímavý, všichni chtějí být hnědý, že jo? Přitom pořád hlásí, že to je nezdravě. Teďko oni při tom počasí hlásí tyhle ty různý nebezpečí. Ano. Takový i tu radiaci, nebo co? Nebo něco tak tu nehlásí? Tu částicovou radiaci si myslím, že úplně ne, ale to ultrafialové záření ano, ale tím se mi zrovna moc úplně nezabývá. Nezabýváte. A vy děláte teda tohle pro ty letiště, ty to tajejí vlastně před pilotama? A ještě něco pro ně, ještě někomu to dodáváte, ano, ty data? Ano. Operátorům satelitu, takže když, no právě ten Elon Musk by ty data třeba potřeboval. Tak tomu by dal blbý schválně. Tak dneska dobrý, to tam vyhoří trošku. Nechte to tam, no. A bude vidět zase na hvězdy. Takže právě těm operátorům satelitu, taky rozvodným sítím, protože může dojít k tomu výpadku elektrického proudu a třeba vrtným a plošinám taky. Taky. Protože oni jak vrtají, tak oni potřebují znát přesné magnetické pole Země. A když to magnetické pole Země je nějaké rozvyklané kvůli té sluneční bouři, tak oni můžou prostě vrtnout vedle. Opravdu? Jak můžou vrtnout vedle? Protože oni potřebují znát právě to magnetické pole Země, které jakoby nějakým způsobem navádí tam, kde je ten vrtek, stroj. Ten stroj. Aha, jo, oni to mají na nějakých měřácích, podle kterých to jako zaměřují. A nebo taky navigace. Vlastně to každý tady v hledišti zná, jak máte GPSku. No. Tak pokud je nějaká sluneční erupce, tak ta část naší atmosféry, která se říká ionosféra, může být narušena. Mm-hmm. A ten signál z vašeho mobilu, když se chce spojit s tím satelitem, tak prostě je takový nestabilní a může dojít k právě takové poruše. To je to, jak mi říká mobil, a dělám tu osmičku, jako tu...
že kompas je rozhozený, mi píše někdy. Aha. Víš, no. Já dělám takhle, že si to potřebuje srovnat. Jo. Vždycky musím někdy, aby mě někdo nevěděl, protože to vypadá, že jsem zešílel. Že? Že to vypadá, že se radiu, že má mobil, jako. A že si prý potřebuje srovnat kompas, nebo co? Jo, to jsem a to bude asi spíš, že to je nějaký takový Lauschův výrobek, než že by to bylo tím jo, magnetickým polem. Ne, ale takže to má i na tu navigaci, že ona chvíli nepřesná? Jako? Nepřesná, můžou tam být chyby až desítky metrů. Až desítky metrů? No. A takhle, když člověk jako něco hledá, nějakou kavárnu, tak jasně, ale pokud ta navigace je spojená s nějakými jinými systémy, kde ta navigace musí být přesná, tak to je samozřejmě problém. Je to nebezpečný. No a váš manžel už tady v Česku byl? Ano, jo. A je tady i teď. Jo. Ale ne tady. A jak se mu líbí tady? No dobře, ale je hodně překvapený z té kultury alkoholu, upřímně. On je z nějaký suší čtvrti nebo no, co? No, no ne, tak jako v té Belgii se dost pije pivo, ale on je překvapený, že tady se třeba dá panáček i ráno občas. No. No to on byl tak jako... No to je velmi dobrý na geomagnetický pole. No, když jste izolovaná, tak si dáte ráno, aby... Tak, on... no, tak počkejte, ale on za váma jezdí kam? Do Brna, ne? Nebo na Moravu? No, my spolu žijeme v Belgii. No ne, když přijede sem. Jo, takhle, tak my jedeme na chalupu, kterou máme na v Moravskoslezském kraji. No tak to se týká Moravy, tomu vysvětlete, že my v Česku takhle nepijeme. No, no. Nevím, protože my jsme jednou měli kurz tance a bubnování s Mírou Čiperou tady právě v Čechách a můj muž byl takový jako aktivní, že teda se bude učit bubnovat a ráno v 9 hodin nastoupili s těma bubnama, že teda začnou, no a řeklo se tak, začínáme a každému nalili panáka. No. V 9 ráno. No ale před bubnováním se to musí. No jinak jako se vám nechce, ani to netrefíte. No a tak si dali všichni štampla, pak bubnovali, ne? Pak bubnovali a pak byla přestávka na další, no. Prosím vás, a toho to rozrušilo trošku? No docela hodně, no, on byl takový... A on je nějaký takovej suší, jako opravdu? Není, jenom ráno to je takové zvláštní pro něj, jako ta slivovica, no. No ale tak to se právě říká, že ráno málo lék, hodně jet, ale málo se dává, aby se ten organismus nahodil, ne? Já mu to vysvětluju, no. No, tak ať si ráno dá, nebude takový škarohlý. Já mu to řeknu, no. Ale jestli pořád mu to nechutná, tak přidat, no. Až v tom najde zalíbení. Dobře. To by bylo, aby se nám tady nechyt. No.